Vážení televizní občané, hlásí se k vám reportéři ze ZSMR. V dnešním pořadu Cestujeme s průvodcem vás seznámíme s městem Plzeň! Plzeň je město, které založilo roku 1295 český král Václav. Díky své výhodné geografické poloze se stalo kulturním a obchodním centrem západních Čech. Význam města postupně vzrůstal, ale teprve v 19. století zde byly založeny dva podniky, které Plzeň proslavily po celém světě. Strojírenský podnik Škoda a povarnický Mazda. Díky umělecké tradici a zajímavým kulturním projektům nese Plzeň titul Evropské hlavní město kultury 2015. Nacházíme se před renesanční radnicí, která byla postavena v letech 1554 až 1559 podle plánu italského stavitele Giovanniho de Statia a patří k nejkrásnějším v Čechách. Na grafitech, to jsou ty obrázky podle návrhu Jana Kouly, je zde vyobrazen například Jan Lucemburský, Václav II., Rudolf II. A jak jinak než plzeňský znak. Morový sloup, jdem. Tak toto je Morový sloup, který byl postavený roku 1681 městskou radou jako poděkování za mírný průběh a skončení morové epidemie. Je postavený v renesančním slohu a najít ho můžeme. Moment. V severozápadní části náměstí Republiky. Katedrála svatého Bartoloměje. A nyní se nacházíme u gotické katedrály svatého Bartoloměje, která je nejhezčí památkou historického jádra. Její věž je vysoká 102,6 metrů a je právem nejvyšší v celé České republice. Uvnitř katedrály najdeme také významnou gotickou památku, plzeňskou Madonu. Katedrála se nachází na náměstí Republiky, které v době založení města Plzně patřilo k největším v Evropě. Měří 139 metrů na 193 metrů. Na mříži plzeňské katedrály se nachází několik zlatých hlav andělíčků a jeden z nich podle pověry přináší štěstí tomu, kdo se ho dotkne. Který to asi je? Chci peníze, chci peníze, chci peníze, prosím Bože, chci peníze, ať se to stane. Ono to funguje! Jo! Peníze, peníze, peníze! Jo! Jo, tak Velká synagoga je třetí největší synagoga na světě. Pochází z roku 1893. A postavena je v maursko-románském slohu, to je evidentní. Právě teď stojíme před nádhernou budovou divadla Josefa Kajetána Tyla, která byla vystavena v letech 1899 až 1902 v novorenesančním stylu se secesními prvky. Můžeme zde navštívit představení, jako je balet, opera, opereta, muzikál i činohra. Doporučuji. Dobrý den, vážení přátelé, současně se nacházíme u sochy Josefa Kajetána Tyla. Josef Kajetán Tyl je autorem textu naší hymny, který se mu opravdu povedl, protože v něm vyjádřil bohatou krásu naší přírody. Dámy a pánové, páni a dámové, tak tohle je měšťanská beseda a je opravdu nádherná. Uvnitř jsou dva sály a restaurace postavené roku 1901 podle návrhů pana architekta Aloise Čenského. A další
Další významnou dominantou Plzně je novorenesanční budova Západočeského muzea z počátku 20. století. Součástí muzea je také nejzachovalejší historická zbrojnice v Čechách. Nejvýznamnější plzeňští rodáci jsou Spejbl a Horvínek. Teď vážeň. Vážně. Narodil se v Plzni, ale podle plzeňského divadelníka Josefa Skupy. Jejich pomník připomíná slavnou tradici plzeňského loutkářství. Nástěnná malba Teatru Mundi je největším velkoplošným nástěnným obrazem v České republice. Jeho autorem je Vladivoj Koutyza. Malba vznikla v roce 2001 a jsou na ní vyobrazeny nejslavnější, nejoblíbenější a nejpopulárnější osobnosti celé Plzně. V čele obrazu stojí král Václav II. A ke konci je slavný herec Miroslav Horníček. Počkat, ale kde jsem já? Tato historická budova se nazývá masné krámy. Dříve sloužila jako masná tržnice. Co se tady prodávalo? Například bursty. Po velké rekonstrukci v letech 1964 až 1971 jsou zde významné výstavní prostory Západočeské galerie. Tato gotická věž, pocházející z roku 1532, plnila funkci vodárny, ale prý i obranou. Víte, Plzeň se proslavila výrobou piva a celou pivovarskou historii si můžete prohlídnout v pivovarském muzeu. Ale škoda, že ještě nemůžu. Tady všude pod námi se nachází složitý labyrint schodeb a sklepů. Plzeňské historické podzemí patří svým rozsahem k největším střední Evropy. Ano. Tedy kdo se bojí, nesmí do podzemí, nebo do lesa, nebo kam vlastně? Nebojte se, prohlídková trasa je jen 750 metrů, ale vede v hloubce 9 až 12 metrů pod povrchem. Vážení diváci, a toto je z dnešního putování s průvodcem po Plzni vše. Loučí se s vámi reportéři ze základní školy Martina Luthera. Ahoj!